Vážené dámy a páni, zaujmite prosím svoje miesta, o 5 minút začíname. Toto video nie je vhodné pre maloletého diváka. Ahoj kamarádi, všetky zdravím. Dneska máme takové pondělí pod mrakem, ale uvidíme, chci se projet. Já jsem si nagooglil jsem si turistické přístřežky tady v okolí, ale takové, kde se dá dojet na motorkou nebo autem, kde se nemusí jít pěšky, jako, protože je hodně pěkných míst, kde prostě se nedostanete. Bude to těžko přístupným terénu, nebo tam je zákaz. Jo? Takže já jsem googlil, Poláci mají hodně takové, že prostě dá se tam přijet. Já jsem si to všecko, já si to ukládám jakože do navigace, ale potom si to ještě, píšu si to ještě na papír, jo, GPSky, kolik to je kilometrů, všecko, ale vždycky se do toho zamotám, že prostě nemám přehled, jo, tak jsem to udělal jinak, já jsem si všechny ty body jsem si označil, jo, číslama, ty čísla, ty popisky těch adres jsem taky označil, dal jsem to do navigace, ale abych ještě věděl a vybavil si, jak co a jak tam vypadá, jaké to tam je, tak jsem si do mobilu jsem si ofotil, já vám to ukážu, já jsem si ty přístřežky, jo, víte, já jsem si je ofotil, očísloval jsem si je, jo, abych si připomněl prostě, jak to tam vypadá a zhruba kde, v jakém místě to je, jo. Já jsem si to všechno tak očísloval, jo, takže vím, že třeba devítka zhruba to je kousek dál, asi 50 km, já už jsem to trošku studoval, jo. Tu mám desítku pěknou, jo, tam jde přijet přímo na motorce, u některých jsou nádherné jezírka. No, takže já jsem si tak očísloval, takže jak prakticky, když vemu ten papír, protože já mám v navigaci strašně toho moc, já tam mám, no různé místa tam mám, různé výlety. A kolikrát jsem objevil nějaké místo, aniž bych věděl vůbec, že to tam mám, jo, prostě jsem na to zapomněl, jo, takže všecko, co je nové, tak si uložím, už si to čísluju a přepíšu si to na papír, jo, jezdím s papírem. A vždycky se ještě podívám na papír a uvadím si tam kilometry, tak si řeknu tohle hodinu, 40 minut, jo, tohle 30 km, dobré, šup. A v navigaci si už najdu, už mě třeba nezajímá ten název, ale číslo třeba 22, 33, tak si dám 22, šup a hned mám adresu, protože já jsem to popisoval, jak to chcete popsat, turistický přístřešek Slovensko, Polsko, Maďarsko, jo. Kde pod skalou, u řeky, jako názvy mi nic neřeknou, já tam třeba dám název, ale to mi nic neřekne, jo. Ale ty čísla, jo, a když si to ještě přepíšu a ještě k tomu přidávám si jako ty fotky z těch míst, jo, tak už jsem víc přehledu, takže tak, bo se opravdu stalo, že se prostě listoval na věci, tam byly místa, kde jsme třeba kousek od nich byli, anebo jsem nevěděl, jsem zapomněl za ty měsíce, roky, že to tam vůbec je. Takže uvidíme, jak se vybere, máme 9:15, já si vemu nějakou svačinku sebou, něco, no a zkusíme tady po okolí to objet a zjistíme, jak to bude vypadat. Jinak prvního máme na Velikonoce, jsem vygooglil pěkné místo, je to od nás 122 km, je tam 2 hodiny cesta, takže uvidíme, jo. Budeme mít velikonoční takovou výšku spojené s piknikem, kdo chce, kdo nechce, může se dívat, jak piknikujeme my. Co byli s námi, dal jsem vědět a někdy si přidají po cestě.
Takže uvidíme, nevíme kolik, co a jak, jaké množství. Jako my jedeme, ta naše skupinka, co se tak setkáváme, kdo nemůže, nemůže, Danek priudajně dělá, nemá už žádnou dovolenou, takže neví, jak to bude dělat do konce roku. No a kdo může, kdo má volno, v pondělí myslím volno, tak teda jedou, jo. Někteří jsou pryč a to. Hlavně, ať nám vyjde počasí. A kdyby to motorkář, to my to musíme sledovat, kdyby náhodou hlasilo deštivo nebo škaredo, tak asi by se to zrušilo. A kdyby už nás to chytlo tam, jo, tak to už je jedno, protože je tam velké zastřešení. Takže bychom se mohli uchylit, mohli bychom se schovat před deštěm a tak. Takže uvidíme, jestli se domluvíme tady s některýma po cestě, ve Fritku budou čekat, kdo se kdo kde připojí, anebo dám GPSky a přijdou lidi až na místo. No a budeme mít takový výlet, no takhle zase pokecáme, posedíme, no. Něco malého diotního si dáme a uvidíme. Takže já se jdu pomalu obléct a jdeme zkusit ty přístřešky, jdu zmapovat. Mám nový mikrofon při sobě, budu ho zkoušet, doufám, že nebude chrčet, chrapět, protože je problém s tím větrem a je problém i s umístěním, tam není moc místa na mikrofon. Takže tak, no a dáme nějakou hudbu, zahrajeme i Policii České republiky, mám tam nějaké pěkné písničky vybrané, takže aby to bylo veselější, takže jdeme na to, Renato. Tady jsem si udělal nový úchyt na mobilní telefon, já ho jako nevyužívám, co se týče hovoru nebo to, můžu ho spadovat do přilby. Ale mně se hlavně jednalo, mám mobilní aplikaci na radary, tak abych to tu viděl, tak si to tu cvaknu, takže mám milion budíků. Místo toho, abych se věnoval provozu, silničním provozu, jo, tak se budu věnovat teď radarům, jo, budu se dívat na tachometr, na navigaci na rychlost, na mobilní aplikaci na rychlost, jo, takže abych se věnoval teď provozu, tak budu sledovat radary, kde kdo stojí, kde měří, kde je co namontované, fakt děkujeme, opravdu super. Tak, co jsem ještě chtěl, no já jsem si vzal nějakou svačinku, asi si něco udělám tady, tady jsem si doplnil, já jsem použil, jak jsem vám říkal, tekuté mydlo a dal jsem jar, protože to je na ruky, to je výborné. Stačí kapička a jde sa tralala. Tam je ještě tam je tekuté mydlo. Kdybych si chtěl umýt ruky, tak stačí kapička, ale to mám, říkám, já to mám hlavně na nádobí, no a ruky, někdy máte špinavé ruky, něco chytnete. Takže dneska si beru boční kufry, ale to beru hlavně kvůli toho kanistříku, já to mám prázdně, víte, tu nemám nic, tu mám pár věcí, tu mám, dneska bude gurmánská taková specialita pro kluky, takže uvidíme, co si kde ukuchtím, jestli bude prostor, možnost si dám, v navigaci to mám, tam je boty a jde se tralala. Takže tak nějak to mám uchycené, tady to ze spodu to nabíjím, kabel jsem prostrčil, tam mám nabíječku na dva sloty a tahle ten kovový, no měl jsem víc těch uchytů na to, ale ne všechny sedí, protože když máte třeba na mobilu silnější pouzdro, nějaký kryt, tak to prostě nestrčíte do jakéhokoliv krytu. Jo. Tady ten vypadá dobře, je kovový, jo, tady je na utažení, na míru. A jak říkám, tady na tu kuličku jsem přivážil šroub a tady jsem měl takovou packu a přišrouboval jsem to. Tady to je jeden šroubek se zapustnou hlavičkou a 3M nalepka, takže se to jakože se to nehne, drží to. A říkám, mám to jenom na radary čistě, budu teď sledovat radary, jo? Ne provoz, ale budu sledovat radary. Takže snad to dneska vyjde, já to mám v navigaci a jsem zvědavý, jak to tam bude. No a kde bude nějaké pěkné místo, tak bych zakotvil a udělal bych si nějaké jídlo. Takže jde sa tralala. Vypadá, že počasí je dobré.
to ještě kontroluju si to. 15 km máme do cíle. Takže jdeme na to, jdeme na to. No ale fajně, příjemně, fakt je. 13 stupňů, ale nefouká. Cestou na Soroške pridávaj po troške, zbírelo mě na fúkáš. Vo velkom ofise pripáse prívise, zbírelo mě na fúkáš. Je, co se to děje? Policejní pes tu honí zloděje. Je, co se to děje? Špatné stání. Na dálnici hlídka brzdí, pod kolito hvízdá, zastavila řidiče, 3 body, rychlá jízda. A jestli se nepolepší, bodů bude více, příště mu ten řidičák hodí do popelnice. Je, co se to děje? Policejní pes tu honí zloděje. Je, co se to děje? Pomáhají. Jedu 44, směr Píšť, řeknu vám, to je kochačka, ale až bude 40 stupňů, tak to bude trošku horší. Budu si tu muset na levou stranu dát ještě ventilátor a ochlazovat se. Nevím, kde jsou všichni, cesty jsou prázdné. Takže já mám do cíle 7 jenom kilometrů. Potom vytáhnu můj kouzelný lísteček a podívám se, kde je co a jak dál. A jak bude čas, tak ještě potáhneme. Ty, co jsou dál, tak to si nechám, až pojedeme s Jarkem někdy. A si boju. Tralala. Tady už mi ukazují jako cestou, necestou. Zakaz tu není a koukejte, jo. Tady musím opatrně, abych nezašpinil Máňu. Dívejte, jaké to tu je hezké. Tady jsou podle mě soukromé rybníčky. Tady to musím obět, doufám, že nešupnu do vody. No, takže tady cesta je super, dá se přijet až k tomu. Thank you.
Tak lidičky, já jsem tady, je to moc hezké místo. Tady mi to trošku proklouzlo, musím dávat pozor. Podívejte. Musím dávat pozor, vemu to tudy na zpátek. Nevím, je to asi to má obec, jo. Ale moc pěkné místo. Takže to je první posed, je tohleto. Tady to mají zastřešené, no. Tady je to takové, no, dalo by se, kdyby už něco nebo nic nebo co, tak dalo by se. A teď my zkusíme jiný přístřešek. Já se musím podívat do papíru a zkusíme udělat jiný, ale je fakt nádherně. Super, a tam vypadá, že je hraniční kámen, ano, to tam bylo. Vidět na Google, tam je hraniční kámen a zatím je Čechyše Republiše. Takže já opatrně zpátky. Ať se nevykokotím, bo tu by, nevím, kdo by mě vytáhl, tu nikdo není. To jenom kačený k Dakaju. Co ten Rečka? Dobré, čistňunke. Dobré, já jdu podívat se na další. Takže já jsem našel další, takže se půjdeme projet. Tam je paní, se prochází. Ale je tu fakt opravdu, je tu pěkné, klidné místo. Nikde nic. Tam je 100% tam do hraniční kameny vidět. Ty sloupky. No, takže tohle jsem vygooglil. Mají tady asi místní, no. Jedeme. A nebudete věřit, já jsem si změnil, jsem si rukavice. Vzal jsem si letní verzi. Já to nechápu. 16, fakt je příjemně. Andra, co si říkala, že má pršet. Že má odpoledne pršet, no už uvidíme, co spravíme. Zatím jde za tralala. Opa! Na vysoký holí pára šica uje, ročka pod spodnice, bez naležovnice. Uša, šuša, uša, šuša, pod Nechápu, kde jsem, no jsem v Polsku, to vím, jo, ale 400-350 metrů do cíle, já jedu mezi domama. Počkejte, tady už ukazuje, že ulice končí, ale to mi nevadí. Zákaz tu není. A je. Takže já jsem měl jet jinudy. Jsem to zdupal, tady byla myška, tady je myška, tady je doprava. Je to tu, je to zajímavé, no, bacha, kočky,
čiča 1, čiča 2. Trošku jsem tam zajel, jsem se nechal unést, ale vše dopadlo dobře. No a tady máme druhý přístřešek. Tady se dá přijet až k tomu. O, Asta, kuťa, fajá, tady se mi to líbí. Fíha. Tak tohle je paráda. Tohle je velká paráda. Kdo přijede autem, může si tam dát auto. U tanty Anny se to jmenuje podle tady té paní, podle tady ty babičky. Anna Miškala Rožková urodila si 25. stýčna 1908. 98 let. Zemřela 2026. A pojmenovali po ní přístřešky. Jo, dobrý. Jako fakt pěkné. Tam je asi na odpadky. Tam vzadu je ohniště. Jdeme se podívat na hraz. Tady jsou obrovské rybníky. Nevím, co to je, kde to je. To je jak kdyby taková hraz. A přístřešek je tady dole. Nevím jak vám, ale mně se tohle místo líbí a v každém případě je to strašně blízko, až moc blízko. Já zkusím ještě potáhnout, vypadá to dobře. Mikinu dám asi dole, ale tohle je na takový piknik super, jako když už není kde, co a jak, jo. Tady je někde 500 metrů restaurace, asi po hrazi, jak jdete, jo. Takže dobré, takže karas žhavíme, já nagooglím další, boha, nezastřikl jsem si to u toho prvního rybníku. Ne, tady se mi líbí, že opravdu můžete přijet až k tomu, jo. Tady si dáte své krásné naleštěné stroje a jdete si dělat kávičku. Kávičku, ale já si dám něco až tam někde jinde, někde dál. Jo, takže může pršet, jako samozřejmě asi sebou nějaký sprej, nějaký hadřík, protože to je skakané od ptačku. Tady je ohniště. Jo, takže kdo si chce, může si dřívko, ale pochybuji dneska ten etan, metan, propan, butan a líhový vařič. No a tu může potom hrát košíkovou. Holky do plavek a můžete hrát košíkovou. Tož dobré to tu je, fakt. Takže tady tohle místo se mi líbí. A my jdeme dál. Klikám, uvidím kolik kilometrů. A tam asi už bych hrál jídlo, uvidíme. Jde se travela. Ten je 59 km, tím bych platí zakončil, já mám co si potom tež tak 50-60 dál, já už od toho ještě zkusím něco kliknout. V každém případě příjezd v 11 hodin, to už bych si asi udělal jídlo nějaké gurmanské a uvidíme. Dobře, takže teď my jedeme naspátek a tam jsem taky něco nagooglil, takže uvidíme, jaké tam bude. U tanty Anny, u tanty Anna, paní tanta Anna tady pocházela a tady toto místo po ní pojmenovali. Je dobrý, ten první byl nic moc, no ale víte, na Google to moc, na těch fotkách toho nic neuvidíte. Takže já mám teď nejdelší, mám 58 km, tam 58 zpátky a tím bych to zakončil a jel asi domů. Já jsem si odsaď vymotat. Máme kliky, haky.
Hlavy opičí dráhy, nějaký zábavný park. Lanové městečko. Zákaz.
jsem to našel, ale tu je zákaz, musím jet jinde. Koukejte, jaký je hezký. Musím jet jinde, než nějak mě někdo někoho zavolá. Tak je parkoviště. Ale to bude asi zakázaný věc, jo? Takže tady je u vody. A tu musíte nechat auto. Takže to je kus. Jo, je tu zákaz. Tady už zákaz není. Tady jsem našel taky pěkné místo, jo. Koukejte, tady je ohniště. Tady si udělám jídlo, ale já jsem to celé objel, tu je prostě, tam dál už je zákaz. Já jste mohli vidět, já jsem to zde projel. Tady je taková závorka dřevěná. Jo, já už jsem tu nebudu zajíždět a nebudete věřit, je 11 hodin nebo kolik, jsem v lese. A tady normálně policejní hlídka jela do lesa. Jo, nechápu to. Asi někoho hledají. Tady jsem si nechal motorku a tam si jdu sednout na jídlo. A policajti jdou zpátky, tak já nevím, jestli se najdou pryč. Tam policejní hlídka. Asi někoho hledají. No, takže tak. No, takže tohle mi nesedí. Zatím vyhrává tam u nás, ale jak říkám, toto mi skočilo po cestě, jinak by se měli je tam k tomu rybníčku. Policejní hlídka, no musím tady stát, odsaď už bych jel domů, no. Počasí je zatím dobré, neprší. Tady projela policejní hlídka dvakrát. Ale nic. Máme 11 hodin, asi někoho hledají. Já si to nakrájím, připravím, pak si to tam nahážu. Tady. A dám si cesnak. Dám si cibulu. Ale dám jenom půlku. Tady mám slovenskou čabaju, to je taky gurmanský pánský zažitek takový. Toto si hodně chlapi rádi robí. Jenom chlapi. Jsem to odřezal, ale dobré. Cibuli mám dost, žampionu dost. A do toho si buchneme dvě vajíčka. To je jenom klobaska, žampiony a cibule. I tak jak začala korona, jsme si začali dělat, vozit. Ze začátku bagety, studené, chleby. Pak jsme si koupili butany, dělali jsme si ty hamovky oblíbené. No a potom jsme to vyladili těma grillama, no však co sledujete, víte. Říkám, není to, že po každé, ale... Člověk lepší pojí, když si zrobí svoje. Ale, než se jde vidět, sluníčko se dělá. Spíš jde.
Poláci tu mají jeden věšak. No. A jedno policejní auto, druhé policejní auto, já nevím, co se tu robí. Takže dneska jsem si zrobil výlet tady do Polska. Já víc toho nestihnu. Uvidím, až pojím, jaký bude čas, kolik bude hodin. Že bych ještě co si kliknul, ještě mám přístřežky. Takové turistické, no. A tuhle fakt bych neriskoval, to jeli 4 policejní auta, to máte 11:30 a já jsem v lese, na okraji města, mají jsem v lese. Tam jsem kousek projel zákaz, jste mohli vidět, já vám to potom ukážu. Ale neriskoval bych to, a tu je závora. Já tu jsem mohl na motorce přidat tu, ale vidíte, jeli policejní auta, zase by mohli být drbat. A tady ještě navíc je lesní správa, je velký komplex traktorů, všeho, nakladačů, tady tu je mají lesní správa. No, já vždycky ta klobásku zrobím do červená, tak žampiony a cibulu. Ale voní to. A tu jsem si koupil takové cestovní, takové pouzdro na vajíčka. A v jaké barvě? Akorát to nešlo už olepit. Ale nevadí. Tu máme vajíčka, tu mám baterky, asi musím schovat. To je na 6 vajíček, ale normálně jsou boxy aj navíc, ale já vždycky, že 4, Andrej jakože 2 vajíčka, on má ráda 2 a já mám rád, jak je víc vajec. Jako z dálky jde slyšet nějaká technika, já nevím, jestli nakladače bagry. A jinak tady je ohniště, jo. Podle mě tu asi můžete přijít opekat, ale auta, bo tam je i dřevo nasekané a hodně dřeva, podle mě auta se musí dát, tam je takové ještě trošku větší zachytně. Ale nicméně tady nebyl zákaz, tady nebyl zákaz, zákaz byl až dál k tomu dalšímu rybníčku, tu je zákaz, cedula, že je lesní správa. Už to bude, nebo co, jsem hladný. Dám 4. 4 bude stačit. Tu je odpadkový koš. Tohle už jsem neměl dlouho. Ta čabaja tomu dá. Řeknu vám, já jsem se tak najedl, že možná jedno vajíčko by stačilo. A zas policejní hlídka, nebude to vidět, normálně dodávka. Fuj, se mi... jako do vajíčiny klobasu dá, to by fakt musela být klobasa, jako jo. Ale já, když si to dělám doma, já většinou jenom žampiony, jo, ale když je fakt slovenská čabaja, tak normálně dávám si normálně papriku, tu čabaju, takže také ty párkové, jako jo, já to ještě tak orestuju, ať to trošku má křupu, ať to trošku zčervená, a cibulu a to, no, je to takové chlapské jídlo také, no, zalesacké.
No ale co už, no máme došli. No a my máme, co máme? My máme příští sobotu děláme kotlíkový guláš. No a potom máme ty... Blin, co tam je za firmu? Ty Velikonoce máme naplánované. Že tam 3-4 auta, sami policajti tam jezdí, asi kradou. Je tam nějaká skládka, železo nebo co nevím, asi kradou. Dobre, jdeme pouklízet a já jdu googlit další tam něco nastavit. Tam vzadu je lesní správa, tam už je cedula zákaz, já jsem to sice celé objel. No tady to bylo po cestě. Tady mají nasekané dřevo. Nasekané dřevo, no a tohle bylo po cestě, na motorku nám tam. Nechtěl jsem tu zajíždět. Dobrá, si to naložím a jedeme dál. No já bych byl doma brzo, tak já zkusím vypnout dálnice. No uvidíme. V jednu hodinu dojezd. To by šlo. Takže děkujeme. Já jsem si tady udělal taký obídek menší. Je tu závora, no. Nebudeme draždit tygra, jedeme. Dobře, takže máme 43. Je to blíž, když jsem vypl dálnice. Kurva, teplo je, že také teplo zrobilo. Chápete to? Čtvrt na jednu máme. Do kola, pesnička nás zavolá, do tanca nám zahrajú, vedí ešte pár majú. Do kola, pesnička nás zavolá, do tanca nám zahrajú, vedí ešte pár majú. Do kola, pesnička nás zavolá, do tanca nám zahrajú, vedí ešte pár majú. Do kola, pesnička nás zavolá, tanca nám zahrajú, letích ešte pár majú. Kolečka dokola, pesnička nás zavolá, do tanca nám zahrajú, letích ešte pár majú. Do kolečka dokola, pesnička nás zavolá, do tanca nám zahrajú, letích ešte pár majú. Do kolečka dokola, pesnička nás zavolá, do tanca nám zahrajú, letích ešte pár majú. Do kola, pesnička nás zavolá, do tanca nám zahrajú, letích ešte pár majú. Kolečka dokola, pesnička nás zavolá, do tanca nám zahrajú, letích ešte pár majú. Zabrażana.
jsem byl tady ještě v bunkru navštívit kluky. Vyměnili jsme si telefon, takže jak bude nějaké vojenské to, takže mám dojet. Ukazoval jsem videa Bruna, takže byli nadšení. Takže nějaké setkání, jak tu bude, tak hned jedu. Dobrá. Já jsem se tady trošku zdržel, jinak už bych byl doma. Máme 2 hodiny a počasí vyšlo. Dnes nebudem živý z vody, radši půjdem do hospody. Děti křičí, žena pláče, že se vdala za alkáče. Hej, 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 na stoli, noste nám sem různé alkoholy. Celou piva bečku, ať je dobré, žádnou přečku. Hej, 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 na stoli, noste vodku, rum a zelenou, cokoliv. Celou piva bečku, tu si s náma dej, dej, dej. Každý musí smrtelníče nakonec odevzdat klíče. Tohle jednou nemine tě, hledej štěstí v tomto světě. Hej, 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 na stoli, noste nám sem různé alkoholy. Celou pívabečku, ať je dobré, žádnou přečku. Hej, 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 na stoli, noste vodku, rum a zelenou, cokoliv. Celou pívabečku, tu si s náma dej, dej, dej. Hledáš štěstí v ženském klíně, no tak to ses posral v kině. Štěstí z bramborů a žita pálí se na Ukrajině. Hej, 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 na stoli, noste nám sem různé alkoholy. Celou pívabečku, ať je dobré, žádnou břečku. Hej, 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 na stoli, noste vodku, rum a zelenou, cokoliv. Celou pívabečku, tu si s náma dej, dej, dej.